A jedem, šlapku uši tam máš. A jede. A už jedu. A Máka taky už jede. A jedete dokola po čáře, oba dva. Ty jo. A Filip jede po čáře. A Amáka jede po čáře. A přestane se smát, jinak narazí. A než by narazila, tak zabrzdí dozadu, viď? A Filip to rozjede, přestane kašlat a rozjede to. A Máka.